Applaus, který je zaměřený na živnostníky a podnikatele a spolupracuje i se stejnojmenou skupinou. Můžete si nás vyhledat na facebookové stránce Brainstorming anebo na YouTube kanálu Rádio Applaus. V tomto pořadu se bavíme o světě podnikání a postupně otevíráme jednotlivá témata, se kterými se setkáváte každý den a probíráme je vždy s expertem na danou problematiku. Pořadem vás bude provázet Martina Hobziková a Pavel Zajíc. Dobrý večer. Dobrý večer. Správně zvolená forma podnikání může ušetřit hodně starostí a peněz, proto se v dnešním pořadu zaměříme na to, co vzít potaz, když chceme podnikat jako fyzická osoba nebo jako právnická osoba. Probereme zejména výhody a nevýhody podnikání jako osoba samostatně výdělečně činná a pobavíme se o tom, kde je výhodnější podnikat prostřednictvím právnické osoby, zejména pak společnosti s ručením omezením. S tímto tématem nám dnes pomůže náš host Matěj Krédl, advokát a zakladatel advokátní kanceláře Krédl Law Office se zaměřením na obchodní právo, ochranu osobních údajů, právo duševního vlastnictví, nemovitosti a spory. Má mnohaleté zkušenosti z mezinárodních advokátních kanceláří v České republice i v zahraničí, včetně advokátní kanceláři Bird & Bird či Deloitte Legal. Vystudoval práva v Praze a současně studoval i v zahraničí Birmingham ve Velké Británii. Pane, Dobrý večer. Pane Krédle, v úvodu, můžete nám říci, jaké právní předpisy vlastně se dneska dotýkají podnikání? Je změn pro poměrně hodně, tak jestli byste mohli nějak slušně představit. Určitě rád. Právní předpisy týkající se podnikání aktuálně jsou zejména nový občanský zákoník, který platí od 1. ledna roku 2014. A samozřejmě v té podnikatelské oblasti je to živnostenský zákon, zákon o obchodních korporacích, eventuálně rejstříkový zákon a další, případně nějaké další zvláštní zákony, ale toto je ten základ. Já bych začala u fyzických osob. Můžete nám představit, co to vlastně fyzická osoba je, jak může podnikat, co kdo pod ní vlastně může spadat? Tak fyzická osoba podnikající je v podstatě podnikatel jakožto fyzická osoba. Není to právnická osoba, to znamená jakýsi imaginární subjekt, který má právnickou subjektivitu. A právnickou subjektivitu, co si pod tím představit? Právní subjektivita je v podstatě způsobilost k právům a povinnostem. To znamená způsobilost činit určité úkony, právně se zavazovat. A právní subjektivitu mají samozřejmě jak ty fyzické osoby, tak i osoby právnické. Právnické osoby v podstatě též mohou se zavazovat, mohou zavírat smlouvy, mohou nabývat nemovitosti. Když se vrátím k těm fyzickým osobám, rozhodnu se, že chci podnikat, nebo chci si založit, nebo živnostenský list. Jasně. Co musím splňovat, abych splňovala právě ty právní předpisy, nebo abych vůbec všechno udělala legálně tak, jak mám? Jako fyzická osoba musíte splňovat podmínky provozování živnosti, které jsou stanoveny v paragrafu 6 živnostenského zákona. A současně u vás nesmí být dána překážka provozování živnosti podle paragrafu 8 živnostenského zákona. Ty překážky, ten výčet je jakoby trochu širší, ale nějak jako namátkově se jedná například o případy, kdy proti vám byla vyhlášena nebo je vedena insolvence, nebo vám byl dán zákaz činnosti, podnikatelské činnosti už dříve, to znamená, že vlastně vám bylo zakázáno vykonávat nějakou podnikatelskou činnost. Vztahuje se do toho i trestní rejstřík, vlastně nějaký výpis trestního rejstříku? To, na co asi teďka narážíte, tak to spíš se týká těch obecných podmínek pro provozování živnosti, což je podle toho paragrafu 6, jak jsem říkal, a to, kterými jsou jednak tedy bezúhonnost a současně svéprávnost. To znamená, svéprávnost u fyzických osob nastává dosažením 18. roku věku. Právní
ta bezúhonnost, tak ta musí být splněna ve smyslu toho živnostenského zákona, což je vlastně bezúhonnost v tom ohledu, že jsem nespáchal žádný trestný čin v souvislosti s podnikatelskou činností. To řeknu takhle obecně. Když v podstatě chci splnit tohle ty základní podmínky pro to, abych vůbec uvažoval, že budu začít podnikat jako živnostník, jakým způsobem třeba zajistím tu svoji dokumentaci, že jsem trestně bezúhonný, podobně, jasně. To doložit? Určitě. To se samozřejmě dokládá v rámci toho procesu zřizování živnostenského oprávnění. Jaký je přesně ten proces právě, který bychom měli absolvovat? Jasně. Dokumenty, úřady. Jasně. Já rozumím. Ten proces není dost tak složitý. Co se týče té bezúhonnosti, je to samozřejmě, která je součástí toho prokazování, co člověk musí doložit živnostenskému úřadu, tak tam se to u fyzických osob, pokud se jedná o občany České republiky, tak si to živnostenský úřad ověřuje sám v rámci prostě svých vlastních systémů, evidencí, elektronicky, takže není potřeba nic fyzicky dokládat. Abych se tady vrátil k tomu procesu založení, abych to nějak nastínil, jak to funguje, kam zajít, co komu kdy donést a jak dlouho to trvá, tak je potřeba zajít na živnostenský úřad. Ten živnostenský úřad si můžete vybrat v podstatě podle jakýkoliv. Podle vás, prostě podle vaší vlastní volby. Takže není nutnost trvalého bydliště? Není vůbec nutnost trvalého bydliště, ani z jakéhokoliv jiného. Je to prostě jenom záleží to čistě na vás, podle toho, co je vám nejblíž, který úřad je nejblíž vašemu třeba zaměstnání nebo bydlišti, nebo tam, kde pobýváte. To znamená, dejme tomu, teda, že jsem se rozhodl, že budu podnikat jako živnostník, osoba samozřejmě výtočně činá. V podstatě splňuju ty základní kritéria. Jasně. Zažádám si teda o ten živnostenský list a teďka se rozhoduju v podstatě, jakou živnost si řídím. Podle čeho se mám rozhodovat? Jak vlastně vím, že třeba to, co podnikám, co podnikám, se vůbec řídí živnostenským zákonem? Jasně. Samozřejmě v živnostenském zákoně je napsáno hned v těch úvodních paragrafech, zase myslím, že to je asi třetí paragraf, co do toho živnostenského zákona, jakoby co se jim neřídí, jaké typy podnikání. To znamená, většinou se jedná o takzvaná svobodná povolání, což jsou v podstatě povolání advokátů, notářů, lékařů, auditorů a tak dále. Taková ta vlastně povolání, která se nevykonávají na základě živnostenského oprávnění, nespadají pod živnostenský zákon. Nicméně zpravidla jsou to taková ty typy povolání, kde je potřeba mít nějaké vzdělání, nějakou jakoby míru znalostí a i současně praxi pod vedením někoho. Někoho jestli tomu správně staršího. Rozumím, tak vlastně při této práci já už musím dokládat to, že jsem vlastně způsobila já, nemohla bych se teďko prohlásit za doktora, když jsem nevystudovala a vlastně se tím živě. To asi neprošlo. Prostě by to neprošlo. Když jsem vlastně živnostník nebo udělám si OSVČ, já vím, že může být, že je nějaká volná jako činnost, mezi které se to rozděluje a čím se vlastně řídí tady ty typy živnosti. Tak to rozdělení je takové, že se rozlišujeme živnosti ohlašovací a živnosti koncesované. Ty ohlašovací, tak tam se to dále dělí na volné, vázané a řemeslné živnosti. Hodně časté bývají ty živnosti volné, což je v podstatě, což jsou takové ty druhy živností, jako třeba velkou obchodní činnost, nebo nějaký malý obchod, eventuálně realitní činnost. Třeba trenér, no, to takový veškerý, který má tu nepotřebu na tu specifické přesně vzdělání, je to dáno tím, že pro tu volnou živnost nepotřebuji žádnou, když to zase řeknu, tak jako
tím tou právnickou mluvu, tak nepotřebuje tam žádnou odbornou způsobilost. Žádné, jakoby, žádné lejstro nebo potvrzení, že něco konkrétního umím, že třeba mám nějaký výuční list, který je potřeba, jdeme tomu, protože volnost řemeslnou, tak pro tu volnost to tam to není potřeba. To je v podstatě základní, jakoby třeba, byste měl říct znak, jak se odlišuje třeba ta ohlašovací volnost a tak obsazovaná, tak je v čem? Základní znak mezi ohlašovací a koncesovanou je ten, že pro tu koncesovanou potřebu povolení nebo koncesi. Je to jakési povolení od úřadu, že splňuje veškeré podmínky pro výkon té koncesované živnosti. Ty koncesované živnosti jsou relativně jakoby složitější druhy živností, nejsou to takové ty běžné, jakoby, co dělají ti běžní živnostníci, když někdo řemeslník třeba nebo má kadeřnictví nebo květinářství a tak dále. A jsou to opravdu spíš jakoby živnosti, kdy třeba něco dělám, vyrábím a je na to potřeba nějaké zvláštní povolení. Není to až tak běžné. Nějaké pak, třeba větší odborná způsobilost nebo prokázání? Tak, je potřeba prokázat tu odbornou způsobilost. Mm-hmm. Takže jakoby nejběžnější jsou ty živnosti, živnosti volné nebo třeba ty řemeslné. Tam v tom živnostenském zákoně zase je tam v přílohách živnostenského zákona přílože ze 2 a 3, tak tam je seznam těch vázaných a řemeslných živností, co do toho vlastně spadá a jaké přesně jsou vždycky konkrétní podmínky pro to té odborné způsobilosti pro tu danou, pro ten daný typ řemeslné či vázané živnosti. Teď se zeptám trošku z druhé strany, podnikám a vlastně si dostanu dobrou pracovní nabídku a teď vím, že budu zaměstnaná, já zhodnotím, že je to pro mě lepší. V tu chvíli musím zrušit úplně vlastně tu svoji živnost, nebo ji můžu pozastavit, nebo co se s tím dá dělat? Živnost se dá samozřejmě pozastavit, což lze ohlášením nebo prostě ohlášením na živnostenském úřadě. Mm-hmm. Takže samozřejmě můžete ji pozastavit. A v podstatě pak samotné obnovení činnosti, ty živnosti, ten proces je stejný? Tento obnovení, tam vám to zase obnoví v podstatě při tom konci toho pozastavení, když zase to chci dál vykonávat, tak samozřejmě nemusím ten proces opakovat, abych si zase žádal živnostenské oprávnění. Já bych teď přešla na... Aha. Já bych ještě možná jednu otázku k tomu ukončení. Je pravda, že v podstatě jako živnostník vlastně mám dvě možnosti, jak ukončit činnost. Buď se tomu rozhodnu sám, nebo někdo, jména si nějaká autorita, to udělá za mě. Jsou nějaké situace, kdy skutečně jako já jako živnostník nedobrovolně ukončím činnost na základě zlé vůle někoho jiného. Může se tak stát, samozřejmě, třeba když by vám byl uložen nějaký trest zákazem činnosti v oblasti té živnosti třeba. Nebo toho živnostenského podnikání, že byste se něčemu provinil, nedej bože, a potom by vám byla zakázána ta činnost. Já bych přešla na právnickou osobu, protože ty praktické věci a praktické příklady si dáme v druhé polovině. Takže jestli nám můžete říct nějakou specifikaci právě právnické osoby? Specifikace právnické osoby, tak právnické osoby jsou... V podstatě se řídí právní úpravou pravidla, teda povětšinou zákon o obchodních korporacích. Částečně teda ta obecná, nejobecnější právní úprava je v občanském zákoníku, v tom stávajícím nebo novém. A ta zvláštní úprava je v zákoně o obchodních korporacích, který upravuje obchodní společnosti a družstva. Ty obchodní společnosti obchodní společnosti jsou kapitálové obchodní společnosti, což je SROčko a akciovka, anebo osobní společnosti, což je veřejná obchodní společnost a komanditní společnost. A pak samozřejmě máme ještě ta družstva. V případě těch kapitálových společností, tak tam asi pro srovnání k živnostníkům, tak tam je asi nejvíc nebo nejčastější ta společnost s ručením omezeným, která v podstatě se vyznačuje omezeným ručením společníků. Je tam základní kapitál minimální výši 1 koruny, respektive výše vkladu je minimální 1 koruna
Mě by právě zajímalo, jak na to pohlížíte, na to, že byla změna na 1 korunu, už nemusím mít 200 tisíc základní kapitál. Vaše praxe, jak na to lidi reagují, nebo jak často se s tím setkáváte? Lidi na to reagují relativně pozitivně, bych řekl, protože v podstatě pro lidi se tím odpala trošku ta povinnost mít 200 tisíc k dispozici pro založení, jenom pro ten samotný úkon. Takže teďka, když pracuju relativně často s malými společnostmi, nějakými startupy třeba, což jsou v podstatě často mladí podnikatelé, které ty prostředky nemají v takové výši a opravdu začínají úplně od začátku a šetří každou korunu, tak tam jako pro ně je to jako určitě výhoda a často toho využívají, že ten základní kapitál je nízký. Martina se ptala případě zřízení ty živnosti na ty kroky zvedu vlastně k tomu, abych mohl podle živnostenského zákona podnikat jako osoba čili, jako fyzická osoba. Mm-hmm. Jaký jsou ty kroky v případě té právnické osoby, třeba to SROčka? To založení tam chápu, že asi ten administrativní proces bude trošku komplikovanější. Je samozřejmě trošku komplikovanější, i když zase není až tak komplikovaný, ale zabere to živnost, když to tak pro srovnání, tak založení nebo zřízení živnostenského oprávnění většinou trvá řádu 1-2 týdnů, no, když všechno jde dobře. Založení společnosti může trvat dvakrát tak dlouho, většinou to trvá jako přibližně 1 měsíc. Takže jako ta administrativní náročnost na to založení je podstatně větší, je tam i víc povinností. Je potřeba jednak tu společnost založit, tam asi je dobré říct, jakoby rozlišit založení a vznik té společnosti. To založení v podstatě nastává v momentě, kdy je sepsán u toho SROčka, tak formou notářského zápisu je sepsána zakladatelská listina nebo společenská smlouva. Nicméně v tom momentě sice je společnost už založena, ale ještě pořád nemůže právně jednat, protože nemá tu právní subjektivitu. Jestli dobře rozumím, tak v podstatě založení a vznik to není to samé. Není to to samé, ano. A může být teda, když teda založím společnost, tak v nějaké lhůty, kdy vlastně musí vzniknout, Je tam potřeba, aby došlo ke vzniku do 6 měsíců, mám se to od založení je potřeba zapsat do obchodní rejstříku společnost. Když nezapíšu. Když nezapíšete, tak mám pocit, že tam dochází, teď se nejsem úplně jistý, ale může tam dojít k té zrušení té společnosti nebo nějakým způsobem jakoby k tomu, aby v podstatě ta společnost nějak jako... Můžete nám říct ten postup? Jako teď si řeknu, že si založím SROčko, tak... Mm-hmm. Co bych měla dělat? Ty první kroky vůbec k tomu, abych se dostala k tomu založení a potom? Jo, určitě. Postup je takový, že nejprve tady je potřeba jí založit. To znamená sepsat ten notářský zápis, objednat se k notáři a přijít tam buď jako společník sám, anebo prostě všichni společníci. Eventuálně se to samozřejmě dá i všechno zařídit na základě plné moci. Je to pro vás udělá všechno advokát a nemusí tam žádný ze společníků, když na to nemá čas. A tím sepsáním v podstatě dojde k založení, pak se zaplatí určitý poplatek za to sepsání notářského zápisu a následně je potřeba udělat další úkony pro to, aby mohlo dojít k tomu vzniku. Jednak je tam určitá dokumentace, kterou je potřeba připravit, to dělá zase většinou advokát, jsou tam dokumenty například souhlas umístění sídla nebo čestné prohlášení jednatele. Jste zmínil teďka ty smlouvy, tak se hodně setkám s termíny zakladatelská smlouva nebo společenská smlouva. Jasně, jaký je rozdíl. Jaký je rozdíl a vlastně je to ten notářský zápis, musí to být, to je právě ta dokumentace, která je na tom začátku? Je to ten notářský zápis, přesně tak. Je to ten notářský zápis, rozdíl je v tom, že když to zakládá jeden společník, tak se tomu říká zakladatelská listina. A když to zakládá dva a více společníků, tak se tomu říká společenská smlouva, protože jediný společník nemůže uzavřít smlouvu, protože
proto jsou potřeba alespoň dva subjekty. Takže je to spíš jenom takový jako technologický terminus technicus, ale z toho právního hlediska pro ty podnikatele to není, to nemá až takový význam. Jo, samozřejmě musí to společenskou smlouvu formálně, jo, aby nešlo dělat. Když vás takhle poslouchám, tak mi skoro přijde, že na rozdíl teda od založení té živnosti, tak se neobejdu bez služeb právníka, nebo doporučil byste jako osoby, kdo třeba teďka podnikala jako živnostník a chce právě to začít podnikat prostřednictvím právnické osoby, aby si to zkusil sám, anebo se obrátit na odborníka. Myslíte jako ze založení? Jako ze založení, protože... Té společnosti. Společnosti, protože tam... Ze založení společnosti bych určitě doporučil se obrátit na odborníka, protože tam jsou potřeba, jsou tam potřeba úkoly a je tam potřeba připravit dokumenty, které si like nepřipraví tak jednoduše. Jo, různá ta čestná prohlášení, která musí mít a splňovat veškeré ty zákonné náležitosti, aby například pro jednatele, což jsou čestná prohlášení jednatelů, že splňují podmínky pro výkonu funkce jednatele v té společnosti, tam je potřeba, aby prohlásili veškeré ty zákonné náležitosti, aby tam nic nechybělo, proto aby potom došlo k zápisu a vzniku té společnosti, jinak když tam budou nějaké chyby, něco tam nebude dobře, tak to ten soud nebo ten notář nezapíše. Samozřejmě pak jsou tam i v určitých případech podmínky úředně ověřených popisů. Je dobré vědět, kde je to podmínkou. Takže vlastně veškeré tyto formality, proto je dobré toho odborníka mít, aby kdybyste si to dělal sám, abyste předešel tomu, že vám to zakládání bude trvat třeba 3 měsíce a strávíte na to mnohem víc času, než byste třeba někomu zaplatil za to, aby vám to připravil prostě a měl jste to hotové. Bylo to pořádně uděláno. Můžete našim posluchačům vysvětlit, nebo spíš porovnat právě fyzickou osobu a právnickou osobu, osobu či SROčko, v čem jsou výhody, nevýhody jakoby jednotlivých? Jo, určitě. Jakoby to srovnání, přemýšlím, kde bych začal, ale to srovnání je v podstatě jakoby ten základ, to nejdůležitější. Ty největší rozdíly jsou v tom, že u těch fyzických osob podnikatelů tak je tam neomezené ručení. Jo, což je asi docela jako zásadní pro ty podnikatele, jestli ručím omezeně nebo neomezeně. S tím SROčkem, tak tam se ručí samozřejmě omezeně. Jo, takže to je taková jedna z takových jedna z těch prvních bodů, které bych zvažoval. Další věc jsou samozřejmě náklady na založení a administrativní náročnost. U živnosti živnost je jako v podstatě jednodušší kor pro ty úplné začátky, když si chci jenom něco vyzkoušet. Tak asi ano. Můžu se zeptat, to uvažené ručení. Já chápu to tak, že když taková společnost s ručením omezením, s tím základním vkladem na korunu, tak to je právě ta koruna, za kterou ručím? Nebo za co? Jo? A nebo jasně. Jinak můžu založit společnost s ručením omezením a můžu mít vklad 10 milionů. Ano. Je to právě ta částka, za kterou budu zodpovídat, v případě plnění nějakých těch závazků, nebo jak vlastně? Ta společnost jako taková, jako právnická osoba, která má vlastně, který je ten nezávislý právní subjekt, který má tu svou právní subjektivitu, tak ta společnost samozřejmě ručí za ty závazky, jakoby plně, jo, ale já jako společník té společnosti ručím pouze do výše společně a nerozdílně se všemi ostatními společníky pouze do výše nesplacených vkladů. To znamená, že pokud všichni společníci splatí všechny vklady, tak já v podstatě svým osobním majetkem neručím. Já ručím jenom ta společnost, když má nějaké prostě prostředky, společnost už nějakou dobu funguje, má zisky, v podstatě něco vydělá, tak samozřejmě, když nastanou nějaké pohledávky, tak ta společnost to musí zaplatit všechno. A ta ručí, jako víceméně, ta za ty dluhy ručí úplně. Jo? Jako společnost, jako právnická osoba. Ale já jako společník za ně osobně neručím svým vlastním majetkem. Pokud bych byl OSVČ, tak někdo někomu bych poskytl své služby v rámci mého podnikání a dostal bych se do dluhu, tak eventuálně se na mě mohou ti mý zákazníci uspokojit
a to i na mém vlastním soukromém majetku. V jakou chvíli byste doporučil přejít z OSVČ na SROčko? Asi v nějakém momentě, kdy to podnikání se začne rozvíjet jakoby víc a začne nabírat větší obrátek ve smyslu obratu společnosti, nějakých zisků, kdy potom začne dávat větší smysl vlastně pro nábor nějakých zaměstnanců třeba i pro to ručení, že jako OSVČ začnu mít třeba velké klienty, začnu mít velký počet klientů a to ručení v podstatě najednou pro mě začne jako být zásadní problém. Jo. Tak v tom momentě bych začal přemýšlet o tom, abych si založil právnickou osobu, jejíž potom samozřejmě další výhody spočívají v tom, že je vázána na, nebo že i to budování třeba té obchodní značky je vázáno na právnickou osobu a nikoli na mě jako fyzickou osobu. Takže kdybych já chtěl potom z té společnosti odejít, mohu ji prodat, ale furt ta značka a furt ta v podstatě firma bude fungovat a existovat dále. A jestli ještě dovolíte, abych se vrátil k jedné věci. Bavili jsme se o podstatě té nákladnosti při založení prostě společnosti s určeným uvazením a OSVČ, nebo fyzický osoba jako podnikatel. Ale nezmínili jsme v podstatě ty administrativní kroky úplně. Mm-hmm. Myslím si, že třeba já jako osoba, která skutečně podnikala podle živnostenského zákona jako OSVČ a teďka založím tu společnost s určeným uvazením, která bude mít nějaký předmět podnikání. Mm-hmm. A jakým způsobem se tam projeví vlastně ten živnostenský zákon samotný? To znamená třeba ta nutnost mít živnostenský oprávnění. Jasně. Se třeba liší oproti tomu, když jsem fyzická osoba. Musím dělat něco jiného, tak můžu si převzít to oprávnění sebou, nebo Rozumím. Musím se udělat znova, jo, v podstatě, protože pro tu právnickou osobu je potřeba zřídit živnostenské oprávnění a pro ten předmět podnikání té právnické osoby jako takové. Jo, bohužel to nelze udělat tak, že bych jako živnostník si vzal ten svůj živnostenský list a jako vložil ho do firmy. To bohužel takhle to nefunguje, takže pro tu firmu je potřeba zřídit samostatné živnostenské oprávnění pro právnickou osobu. Ten proces toho zřízení je relativně podobný tomu procesu pro fyzickou osobu. Jsou tam nějaké rozdíly, přitom když tu společnost zakládám, tak je tam třeba potřeba při tom zřizování jako rozdíl nebo jako dokument, který nepotřebuji při tom zřizování živnostenského listu jako fyzická osoba, tak je tam potřeba úřadu živnostenskému předložit tu zakladatelskou listinu nebo společenskou smlouvu. Znamená to nějaký důkaz o tom zakladatelském právním jednání, ta společnost byla založena. Pak samozřejmě ještě možná bych k tomu zmínil nebo doplnil, že jak pro ty fyzické osoby, tak i pro ty právnické je potřeba, aby tomu úřadu doložili souhlas s užíváním prostor, to znamená nějaký souhlas s umístěním sídla, na kterém budou sídlit jako podnikatelé. A ještě tam samozřejmě nějaký formulář potřeba vyplnit. V dnešním díle se bavíme o právních formách podnikání, a to konkrétně o SVČ a SRO. Dověděli jsme se základní kritéria těchto dvou forem, které musíme splňovat při jejich založení, jakým zákonem se řídí a také jejich výhody a nevýhody. Právě posloucháte pořad Brainstorming na Rádiu Aplaus. Právě posloucháte pořad Brainstorming na Rádiu Aplaus. Naším dnešním hostem je advokát Matěj Grédl, se kterým se bavíme na téma právní formy podnikání, a to konkrétně fyzické osoby a právnické osoby. My už máme připraveny naše dotazy, nebo dotazy našich posluchačů, a na první se ptá paní Milena. Jsem v kadeřnice už 10 let a teď si chci založit vlastní salon. Jaká forma podnikání je pro mě nejvhodnější s ohledem na to, že tam budu mít i další lidi, kteří budou poskytovat služby jako já? Jasně. Dobře, tak
Tak paní kadeřnici bych asi poradil, jestli tam bude mít nějaké zaměstnance. Předpokládám, že to může být manikérka, pedikérka, no, možná i další kadeřnice. Jasně, jasně. Tak kdyby ten biznis jako rozjížděla v trošku jako nějakým větším rozsahu, tak by jako už v tom případě a plánovala by vlastně zaměstnávat kadeřnice nebo nějaké jakoby nechtové lakírnice a tak dále, tak asi by dávalo smysl už se rovnou rozhodnout pro tu formu té společnosti s ručením omezeným. A v jaké fázi ona by si třeba měla nechat jenom tu živnost? Živnost si myslím, že pro ní by dávala smysl, kdyby třeba byla sama kadeřnicí. Anebo by se třeba rozhodla, že si ten salon založí s více kolegyněmi, které budou taky živnostníky a budou třeba sdílet jednu kancelář, budou sdílet nájem, nějaké služby a v podstatě budou jenom jednotliví živnostníci na jednom místě, tak v takovém případě by asi dávalo smysl prostě jít tou cestou toho živnostenského oprávnění jako fyzická osoba, protože... Můžu mít ještě doplňující otázku, protože v dnešní době já mám pocit, že je poměrně málo lidí, zkušených lidí. Nesem. Zakázky, protože je přezaměstnanost, tak znamená. A opravdu, když slyšel jsem, že je hodný pro tyto účely se prostě domluvit s nějakými dalšími fyzickými osobama a založit si nevím, společnost. Yeah. To nemá asi právě subjektivitu a nějakým způsobem oni pracují. Viděl byste, jakým způsobem k tomu přistoupit? Jako založit si společnost bez toho, aby měla právní subjektivitu, aby to bylo jenom jako společenství společníků. Samozřejmě jako není to úplně časté. Není to úplně taková ta jako standardní forma, že by fungovala jako nějaká společnost bez právní subjektivity. A čím to je vlastně? Je to málo známý, nebo v čem je ten háček? Že se mi zdá, že jako teď přijde nějaké to ale. Protože v podstatě, kdybych se vlastně jakoby dal dohromady s nějakými živnostníky, tak já vlastně to podnikání musím stejně vykonávat na základě něčeho. Jo, buď na základě nějakého oprávnění. A to teda, to znamená buď na základě oprávnění živnostenského pro tu fyzickou osobu, anebo pro tu právnickou. Jo, takže kdybychom se tam takhle sešli třeba v 6 lidech a řekli bychom si, jo dobře, pojďme být kadeřníky, tak bychom si teda ale jako další krok museli říct, jak to tady budeme dělat. Jo, a jestli pokud by to teda byla nějaká soustavná činnost za účelem dosažení zisku, která by splňovala definici podnikání v podstatě a spadalo by to pod ten živnostenský zákon, tak by bylo tu podnikatelskou činnost provozovat na základě toho živnostenského oprávnění, to znamená živnostenským způsobem. Jo, pokud by se nejednalo o nějakou tu činnost, která je z toho živnostenského zákona vyloučena, o které jsme se bavili v té předchozí seanci, jako jsou třeba ti advokáti nebo ti lékaři, a pokud by tady tomu tak nebylo a já bych byl povinen tu živnost si proto zřídit, pro tu svoji činnost, tak bych se v tom momentě stejně musel rozhodovat, jestli půjdu cestou fyzické osoby anebo té společnosti. Pokud bych si řekl, dobře, půjdu cestou společnosti, tak potom se musím tady si potom musím tu společnost zařídit a nějak si ji založit. Není to úplně tak, že bychom si dohromady řekli, tak založíme společnost, ale nezapíšeme si ji do obchodního rejstříku. Jo, to by v tom případě vlastně žádné podnikání anebo živnostenské oprávnění k provozování činnosti nevzniklo nikdy. Je to není rovnítko, zápis do obchodního rejstříku rovná se právní subjekt? To tam je samozřejmě rovnítko. Zápis do obchodního rejstříku, to znamená vznik té společnosti. Určitě no. Tady máme další dotaz od studenta Karla. Ano. Já jsem student střední školy informačních technologií, je mi 16 let. Mm-hmm. Ve svém volném čase zadarmo tvořím webové stránky, ale rád bych to začal dělat za peníze. Jasně. To je pochopitelné. Mm-hmm. Chtěl bych si založit živnost. Nejsem však plnoletý.
Jaké má možnosti? Jasně. Tak to samozřejmě jakoby je trošku problém, když pokud kanál není plnoletý, protože tam bohužel ten živnostenský zákon pro to, aby si Karel mohl získat živnostenské oprávnění, mohl si zřídit živnostenský list, tak je potřeba, aby splnil jednu z těch podmínek všeobecných podmínek provozování živnosti, což je, kterou je vlastně své právnost. Nicméně, pokud je Karlovi 16 let, tak pořád tam, i kdyby opravdu chtěl a měl o to veliký zájem, tak tam zákon udává vlastně nebo poskytuje možnost si za určitých podmínek pro vlastně možná podobné situace přiznat své právnost. Takové to vlastně osoby, která ještě nedosáhla těch 18 let, tak na základě rozhodnutí soudu může dojít k převzání své právnosti ještě před dosažením toho 18. roku věku. Nicméně ne dříve než před dosažení 16. roku věku, takže těch 16 let je ten jakoby nejspodnější limit, od kterého vlastně lze tu své právnost přiznat, pokud by se Karel tedy by vykonával, nebo byl by nějakým způsobem výdělečně činný a souhlasil by s tím jeho zákonný zástupce. Takže jak jsem se velmi domníval, že osoba samostatně výdělečně činná, kterou může být osoba od 15 let, tak to neznamená, že může být automaticky podnikatel. Máme tu další dotaz, nyní anonymní, posluchač se nám nepředstavil, ale píše: podnikám 3 roky a poslední rok se můj obrat pohybuje těsně pod hranicí 1 milionu. Dle mých předpokladů bych ho měl další rok překročit, ale jen o něco málo. Co mám v tomto případě dělat, když s přesností nemohu určit, jestli mé výdělky budou každý rok nad 1 milion, anebo to bude kolísat? Jaké mám možnosti, co byste mi doporučil? Jasně, tak jako v případě toho těch obratů a jako nějaký výšší obratů, jestli vám prostě bude mít výdělky nad 1 milion nebo pod 1 milion, tak to je samozřejmě spíš otázka daňová a potom teda samozřejmě spíš nějakého daňového nebo daňového poradce nebo účetního, a jako s tím i souvisí při překročení té milionové částky, tak tam dochází k plátcovství DPH, to znamená daně z přidané hodnoty. Takže vlastně rozdíl mezi tím, jestli budu OSVČ nebo SRO, tam vlastně v tom mém obratu moc jako nerozhoduje. Tam to i nerozhoduje, po té právní stránce. Jo, jestli budu mít příjem přes 1 milion jako osoba samostatně výdělečně činná, nebo jako společnost s ručením omezeným, tam jako úplně čistě formálně tam to tolik nerozhoduje. Nicméně pokud samozřejmě pak ty příjmy se mi začnou zvyšovat, nebo ten obrat se mi začne zvyšovat, tak s tím se zvyšuje i riziko nějakých eventuálních dluhů a jejich výše. Jo, takže v tom momentě se přirozeně pak i zvyšuje to riziko nějakého omezeného neomezeného ručení u té fyzické osoby. Jo, protože vlastně ručím celým svým majetkem, když to u toho SROčka to mám. Přesně tak. Ano, přesně tak. Tady mám zajímavý dotaz, který je taky anonymní. Mám v úmyslu s nerozlučným kamarádem založit SRO. Chci však předjít tomu, abych neudělal nějaké základní chyby, když při založení společnosti. To je předejít tomu, abychom naše podnikání špatně nastavenými kompetencemi nedostali do problému. Jaký hlavní chyb se má při založení společnosti vyvarovat? Jasně. Jako při tom samotném založení určitě lze, pokud jsou tam dva společníci, tak lze nějakým způsobem si práva a povinnosti těch společníků nastavit do společenské smlouvy. To znamená ještě před tím založením, no, při založení té společnosti. Čímž se některým věcem vyvarovat lze ještě dopředu, než nastane nějaký problém. Můžete nám říct třeba nějaký konkrétní příklad, jestli máte z praxe, jestli jste něco takového zažil? V podstatě jde třeba o
o nastavení nějaké výše hlasovacích práv při hlasování na valné hromadě, které třeba nemusí nutně korespondovat s výší jednotlivých vkladů nebo těch podílů těch daných společníků, což lze ve společenské smlouvě upravit dispozitivně, to znamená jakoby podle vlastního vlastně uvážení nebo ujednání těch společníků. A v takovém případě třeba si mohu ve společenské smlouvě nastavit, jakým způsobem, že třeba budu mít větší vliv než ten můj společník, než ten druhý, než ta druhá osoba na to rozhodování ve společnosti. Eventuálně si i mohu nastavit třeba i nějakou rozdílnou formu vyplácení podílu na zisku, co se týče třeba těch rizik do budoucna, tak tam samozřejmě lze i eventuálně upravit délku pro vlastně splnění povinnosti splacení vkladů do základního kapitálu společníků, což u té společnosti s ručením omezeným je standardně podle zákona je to 5 let, mám pocit, a samozřejmě lze to také zkrátit nějakým způsobem a tak dále. To jsou takové jakoby, ty práva a povinnosti těch společníků, ty tam lze pak nastavit konkrétně. A teď v případě, že už vlastně fungujeme a teď můj společník udělá prostě něco, co mě se líbilo, něco, co není se souladem toho, co jsme si dojednali. Jak to vlastně můžu řešit? Jak můžu řešit něco, co ani jsme si vlastně předem nějakým způsobem nestanovili? Tam by ještě dobré bylo do toho jakoby vtáhnout jednatele, protože a říct si třeba, když ti společníci, protože zase rozdíl mezi společníkem a jednatelem, protože většinou do problémů tu společnost může zatáhnout jednatel, který za ní jedná, který řídí. A v tom případě, když teda je to nějaké SROčko a zakládají to třeba jenom dva, tak zpravidla je jeden z nich nebo i oba jsou jednatelé té společnosti. A potom to si lze také upravit ve společenské smlouvě. Potom se to dá třeba i ošetřit tím, že pokud bych tomu druhému společníkovi, nechci říct, že bych mu nevěřil, ale v podstatě rád bych si to pojistil, to vedení té společnosti nějakým způsobem tak lze nastavit ve společenské smlouvě. To, že jedna za společnost půjde jenom v případě v podstatě společného jednání těch jednatelů třeba. Jo, to znamená, že ten druhý společník by nemohl za společnost podepisovat smlouvy, uzavírat, vstupovat do nějakých právních vztahů bez mého přičinění. Jo, takže kdybychom byli oba jednatelé, tak si to tím také lze pojistit. Eventuálně může být jednatelem jenom jeden ze společníků, takže kdybych já byl třeba jedním z těch společníků, tak bych sebe mohl ustanovit jednatelem a toho druhého společníka nikoli a tím pádem bych vlastně také získal větší kontrolu nad tou společností, takže vlastně těmito způsoby s tím lze nějakým způsobem pracovat. A vy z vaší praxe máte zkušenost, že ty společnosti zakládají právě třeba dva společníci, tak doporučujete spíš ten lichý počet, jako by byla třeba představenstvů, aby... To samozřejmě jakoby záleží, já jsem teďka o tom, že o dvou společnících jsem mluvil spíš jenom jako pro názorný příklad. Není to žádným pravidlem, že by společnost zakládali ve valné většině případů dva společníci. To určitě ne. Často tam jsou tři společníci, často jich je tam víc. Někde je to jenom jeden společník, takže to opravdu záleží, kolik těch lidí tu podnikatelskou činnost vykonává. A je to i jako často je to i hodně o tom, jak ty společníci na začátku toho podnikání si to i sami zváží s ohledem na ty schody nebo případné schody nebo neschody. Tady to je samozřejmě potom je trošku jakoby takový jako sociální problém, který může nastat, pokud tam je třeba lichý počet, tak jestli dva se nespiknou proti jednomu. Jo, potom, když tam jsou jenom dva ty společníci, tak samozřejmě je to takové vyváženější, ale to už zase není úplně to právní hledisko, ale samozřejmě pak to také funguje v rámci toho chodu společnosti. Jo. Ještě mi padla jedna doplňující otázky, jestli můžu teda malinko z podobního soudku. Určitě. Co je na straně situace, když mám spolupracující osoby a jsou to manželé.
co byste vlastně třeba zkušenosti doporučil, jak se mají ty pravidla toho podnikání nastavit třeba, aby to fungovalo, aby se nedostali do problémů. Jasně. Jako třeba, když nemají předmanenskou smlouvu, tak podnikání, co podobného. Jasně. Když jsou oba manželé, tak v podstatě jako si myslím, že by to, kdyby do toho v podstatě šli třeba půl na půl například, tak si myslím, že by to měl být menší problém, než kdyby do podnikání šel jenom jeden z manželů a ten druhý se ho neúčastnil, protože většinou tyto věci se, jakoby řešení těchto problémů nastává v případě, kdy třeba ta společnost, kdy se ty společníci rozejdou. Jo, nebo kdy nastane nějaká prostě komplikace, společnost se zadluží a je potřeba tu společnost nějakým způsobem zlikvidovat a ty dluhy zaplatit. U těch manželů je to zpravidla dáno rozvodem, s čím jsem se setkal v praxi často, že vlastně jeden z těch společníků byl vlastníkem relativně velké společnosti, která měla velký majetek a jako celkem značné zisky. A při tom rozvodu v podstatě ten druhý si nárokoval nějakou část té společnosti, nebo když jeden z těch společníků třeba umře například, tak také tam je nějaká jakoby sukcesivita a tam může také nastat problém. V podstatě, slyším poprvé, jak se přiznal. Že tam je nějaké nástupnictví, když třeba umře společník, že to přechází. Takže to přechází na jeho dědice a pak by se tam eventuálně i mohla dostat osoba, která třeba tomu podnikání vůbec nerozumí. Jo, a mohl by to být problém pro tu společnost. Takže vlastně tyto otázky lze nějakým způsobem řešit, ale je to spíš potom na nějakou další diskuzi a je to trošku složitější. Ale je to spíš nastínění těch problémů, které jako, mohou nastat a nastávají. Já zůstanu u SROčka pořád. A chci se zeptat za našeho posluchače, se společníkem budou zakládat SROčko a teď řeší, jak si vlastně vytahovat peníze nebo výplatu, aby každý měsíc měli vlastně stálý příjem. To SROčka to není tak snadné, tak co byste jim poradil? Pokud budou jednatelé té společnosti, což jakoby může být dost pravděpodobné, tak při uzavření smlouvy o výkonu funkce, což je v podstatě smlouva o výkonu funkce jednatele, což je vlastně smlouva mezi jednatelem a společností stanovující podmínky výkonu té funkce statutárního orgánu, to je společnosti s ručením omezeným. A v této smlouvě mimo jiné se dá sjednat odměna tomu orgánu, takže tímto způsobem to je vlastně tento způsob je jednou z možností, jak si zajistit nějaký příjem, třeba pokud bych byl jednatel, tak nějaký pravidelnější ze společnosti. Co se z pohledu společníka, tak tam ten zisk těch peněz, pokud ta společnost má určitý profit a vydělává, tak tam je to možné ošetřit buď tedy výplatami podílu na zisku, o čemž rozhoduje většinou valná hromada. A tam vlastně tam se to vyplácí na základě účetní závěrky. Myslím si, že teďka nově podle nového občanského zákoníku, tak tam lze vyplácet i zálohy na podílu na zisku podle mezitivní účetní závěrky, ale pořád tam je potřeba tu mezitivní účetní závěrku. Třeba to bývají jak často? Většinou to bývají jako půlroční, jako ty mezitivní závěrky. Lze vyhotovit eventuálně čtvrtletí, ale zpravidla to je to v podstatě jako půlroční účetní závěrka. A je to, můžu se jako podnikatel rozhodnout sám? Nebo jako společník? O výplatě zisku rozhoduje valná hromada, což vlastně valná hromada se skládá ze společníků. Takže pokud by tam byly třeba dva nebo tři společníci, tak to o tom rozhodují ti společníci. A i oni rozhodují o tom, jestli bude udělaná dřívější ta částečná účetní
Ano, tam by se to taky rozhodovalo jakoby ze strany těch zpráv. Jak na to reagují úřady? Vlastně je to tak, že já jim řeknu, že to prostě chci udělat a oni mi to schválí, nebo je to nějaký proces, kdy oni se rozhodnou, jestli ano nebo ne, nebo na kom to vlastně závisí, tohle rozhodnutí? Je to tu účetní závěrku, samozřejmě hotové účetní, ale když společnost rozhodne o výplatě zisku a je co vyplácet, tak v podstatě to záleží jenom na těch společnících. Výhradně na tom, že se rozhodnou si vyplatit zisk ze společnosti. Takže jestli to chápu správně, tak na mě jako na společníkovi je, abych dala pokyn účetní, ona to vypracuje a když všechno dobře dopadne, tak si potom na základě toho. Takže tam je tam určitá součinnost s účetním a samozřejmě musí dojít i k tomu rozhodnutí té valné hromady, což je taky nějaký trošku proces. Ale nestojí to na nějakém úřadu. Ne, stojí to čistě na rozhodnutí společníku. Ještě tady dneska v pořadu zazněly dva termíny, společník a jednatel. Mm. O právech a povinnostech společníka jsme docela hodně mluvili, jeho určení za majetek a tak dále. Nicméně by mě to zajímalo, jak to vlastně s tím jednatelem a v souvislosti s jeho právy a povinnostmi. To je dobrá otázka. tam je to samozřejmě ta odpovědnost toho jednatele jako není úplně jako malá. Není úplně malá. Nicméně zase není čeho se bát, jo, jako u té společnosti, jako společnosti s ručením omezení. Ale jednatel má v podstatě povinnost, ta klíčová povinnost je povinnost péče řádného hospodáře. To znamená, že což je podle tohoto nového občanského zákoníku a zákona o obchodních korporacích, tak je to definováno tak, že to je určitá péče, kterou by byla schopna vynaložit jakási rozumně smýšlející osoba v postavení toho jednatele s ohledem na vlastně tu danou podnikatelskou činnost společnosti. Je to určitý trochu vágní pojem, není tam žádná konkrétní definice, protože každá společnost dělá něco jiného a pro každou, pro vlastně výkon té funkce jednatele, tak tam jsou vždy potřeba trošku jiné znalosti a řídí se to i podle toho, jaká třeba ta společnost má obraty a jak je to náročné. Ale nicméně je tam vedle v podstatě té péče řádného hospodáře, tak jsou tam samozřejmě určité odpovědnosti, kdy ten jednatel, což asi je by pro vás mohlo být zajímavé, nebo i pro posluchače, kdy ten jednatel může odpovídat a eventuálně i ručit za nějaké špatné kroky při vedení té společnosti, to znamená za porušení té péče řádného hospodáře. To znamená, kdyby vlastně jednatel tu společnost nespravoval dobře, dělal by špatná rozhodnutí, obchodní rozhodnutí v rámci vedení té společnosti a v podstatě porušil péče řádného hospodáře a tu společnost by ho dovedl do úpadku, to znamená do nějaké insolvence, tak by mu tam hrozila například diskvalifikace z funkce. Myslím si, že tam je to na dobu 3 let a při nějakém opakovaném porušení to lze prodloužit až na 10 let. Je tam i nějaký finanční postih? Většinou, jo, teď přijdou společníci vlastně o nějaký zisk nebo je tam jedna zásadní věc, která vlastně je relativně, na kterou je dobré jako mít na paměti a dát se na ní pozor pro ty statutární orgány, a to je možnost domáhat se po tomto subjektu v podstatě i zpětně až za dobu 2 let, aby vydal v podstatě tu svou odměnu ze smlouvy o výkonu funkce. Jo, což je docela, jakoby, to není úplně, není to jako úplně jednoduchá, nebo je to relativně ošemetná věc, protože v podstatě, když vy se špatně rozhodnete, ne vždycky ta rozhodnutí, jakoby, i když ne vždycky ta rozhodnutí jsou jednoduchá pro ty jednatele, ale kdyby tam došlo k porušení péče řádného hospodáře, tak v podstatě po vás za určitých okolností lze i požadovat zpětně tu odměnu a
eventuálně vás můžete i ručit za ty. V praxi máte teďka zkušenost, že třeba ty jednatelé se už bojí cokoliv jakoby podnikat, protože třeba mají obavu ze zneužití konkurence, že jo, nějakým způsobem naškne, on pak bude muset jakoby pikat vlastně za svoje ekonomické rozhodnutí. Jasně, jak to vypadá vlastně v praxi tohle skutečnost? Jako samozřejmě nikdo vás nebude pranýřovat za špatná ekonomická rozhodnutí, která byla učiněna v rámci podnikatelského rizika. Jo, vždycky tam je právě, což je v podstatě to hledisko toho pojmu péče řádného hospodáře, protože nikdo vás nemůže, nás nemůže hnát k odpovědnosti za to, že v podstatě jste byl informován a učinil jste nějaké rozhodnutí, ale bohužel to nevyšlo. Jo, protože třeba o váš produkt nikdo neměl zájem, nebo ten zájem byl nižší, než byste předpokládal, pak se společnost dostala do finančních potíží. Nicméně na začátku jste to rozhodnutí udělal nějaké jakoby v plné informovatelnosti, udělal jste ho rozvážně, tak za takové, vlastně v takovémhle případě nebo za takovýchto okolností by vás nikdo nemohl penalizovat v zásadě. Jo. Necítíte nějaký nárůst zneužití vlastně? To se jako nemyslím si, že by tam byl nějaký nárůst zneužití, samozřejmě může tam být trošku nárůst nějakých těch obav, protože si myslím, že v předchozí právní úpravě nebyla třeba ta možnost zpětného požadování odměny nebo vlastně té výplaty po statutárních orgánech, a to si každý potom už dvakrát rozmyslí, když by měl řídit nějakou větší společnost. A ta odměna by měla být relativně vysoká, tak kdyby náhodou k něčemu došlo, tak pokud by to měla zpětně vrátit, tak to může být velký problém. Dnešním tématem byly právní formy podnikání, a to konkrétně OSVČ a SRO. Hostem byl advokát Matěj Grégl, který vám radil a odpovídal na vaše dotazy. Děkujeme, že jste přijal naše pozvání. Děkuji za pozvání. Dnešní reprízu našeho pořadu si můžete poslechnout na rádiu Applaus už tuto sobotu asi 1 hodin, anebo se na nás podívat na YouTube stránce Rádio Applaus. Při tím díle se budeme bavit o slevách, jestli jsou nebo nejsou přínosem pro vaše podnikání. Budeme se těšit za 14 dní. Hezký večer. Mám na chvíli, díky. Hezký večer.